Do Aše přijel olympijský vítěz David Svoboda, český moderní pětibojař, který kromě zlata na londýnských olympijských hrách v roce 2012 získal nespočet dalších medailí a ocenění českého, evropského i světového významu, přijel představit nejen sport, kterému se věnuje. Přijel především motivovat děti ze základní a mateřské školy okružní v Aši. Po zahájení, kterého se zúčastnil i ašský místostarosta Pavel Klepáček a ředitelka školy Jiřina Červenková, měli děti možnost pokládat profesionálnímu sportovci libovolné otázky. Poté již následovala hlavní část programu, kterou bylo trénování s olympionikem. Davide, co vás k návštěvě Aše přivedlo? Tak přivedlo mě sem milá příležitost Saska olympijský víceboj, jehož jsem ambasadorem a jako vícebojař, moderní pětibojař, tak se strašně rád účastním takovýchhle akcí, které podporují sport, hlavně sport u dětí, takže se mi tady strašně líbí. Já strašně rád jezdím do těch škol, kde se prostě věnujem v rámci tělocviku nějakým novým věcem, vícebojům. Já jsem přivez nějaký šermířský terč, dělám tady nějakou disciplínu, vymysleli jsme, na čas tady oběhnout nějaký kolečko děti a pak trefit určitý počet terčů, tak doufám, že je to bude bavit. Vypadá to, že už je to docela baví, tak snad to splní účel. Jak se těšíte na nadcházející sezónu, jaké vás čekají závody, jak se cítíte? Moje sezóna závodní už začala, já jsem byl na prvním světovém poháru před 14 dny, teďka další světový pohár v Káhiře budu vynechávat, takže se připravuju až na svěťák do Maďarska, který bude v květnu, na začátku května. No a cítím se celkem dobře, po dlouhé době jsem zdravý, absolvoval jsem naplno celou zimu, takže ta forma je docela dobrá, tak se těším, že v létě to snad vygraduje a snad se povede nějaký výsledek pěkný.